dneska bych ještě rád zůstal u beletrie a řekl bych něco o jednom rozsáhlém, dlouho očekávaném českém románu, který teď vyšel a má i docela příznivý kritický ohlas. A já jsem tady už víckrát mluvil o tom, že se mně zdá, že v té současné české literatuře se mnohem víc daří ženám než mužům. A ten román, o kterém chci mluvit, napsala taky žena, konkrétně Kateřina Tučková. Kateřina Tučková má takové poněkud zvláštní postavení v rámci té české literatury. Ona napsala dosud dva romány, které byly přijaty velmi pozitivně. A ten její styl literární je takový, no já nevím, já bych tomu říkal starosvětský. V dnešní době v té literatuře už to vypadá, že skoro všechno bylo vyzkoušeno a to autory vede k všelijakým formám experimentování a všelijakým novým postupům. A Kateřina Tučková píše takovým velmi tradičním stylem, klade důraz prostě na vyprávění a i když střídá nějaké ty časové roviny, tak se snaží držet nějakou tu kontinuitu toho děje, aby čtenář mohl snadno sledovat. To znamená, zdá se mi, že ten její styl je takový přece jenom v dnešní době trošku zvláštní. První román, který napsala, se jmenuje Vyhnání Gerty Schnirch a je o divokém odsunu Němců po druhé světové válce z Brna. To je samozřejmě téma, které už bylo zpracováno jak literárně, tak neliterárně, ale ten Tučkový román je skutečně velmi působivý a zaslouženě měl dost široký ohlas. Ještě větší ohlas měla ta její druhá kniha, román Žítkovské bohyně o vědmách nebo čarodějnicích nebo léčitelkách nebo bohyních z Bílých Karpat. A to bylo taky téma, které mělo nějaké historické východisko, ale byl tady mnohem větší prostor pro improvizaci. Po těchto dvou románech asi 10 let Kateřina Tučková nepublikovala nic. Pracovala na tom svém posledním románu, který teďka vyšel a jmenuje se Bílá voda. Jeho hlavním tématem jsou osudy českých řeholnic za komunismu. My asi tušíme, že řeholnicím, mnichům a ostatně všem církevním, nejen hodnostářům, ale všem, kdo měli co dělat s katolickou a dalšími církvemi, se za komunismu nevedlo nějak zvlášť dobře, pokud nebyli ochotní s tím komunismem otevřeně kolaborovat. Takže si dovedem představit, že tady je asi spousta materiálu pro něco dramatického. Já jsem měl trošku strach, když jsem o té knížce čet, aby z toho nakonec nebyly takové nějaké ilustrované dějiny s tím, že to bude na úkor těch románových či beletristických kvalit. Ale není tomu tak. Jeden z těch důvodů je, že to napětí mezi těmi řeholnicemi a celou katolickou církví na jedné straně a komunistickým režimem na druhé je jenom
jedna opozice, o které v té, o kterou v té knize jde. Další taková opozice je vztah mezi ženami a katolickou církví, který Tučkové zjevně leží v hlavě a který zjevně v jejich očích tu současnou katolickou církev trošku diskvalifikuje. V každém případě jde zase o strhující román, který se vlastně rozprostírá v době od nástupu komunismu v roce 1948 až téměř do současnosti. A myslím, že i ty historické skutečnosti jsou tam vylíčeny způsobem, který žádným způsobem tomu románu neubírá na té jeho strhujícnosti, jestli to tak můžu říci. Je pravda, že na některých místech té knihy jsem měl trošku pocit, že to autorce malinko skřípe. Asi v třetině té knihy jsem začínal mít pocit, jestli se jí to začíná trochu rozpadat, ale bylo to jenom chvilkové, pak to zase všechno přišlo nějak dohromady a pokračovalo rozumným způsobem. Ten jeden problém, který já jsem tam viděl, je ten, že autorka se snaží ty věci, o kterých píše, vylíčit jaksi stereoskopicky a plasticky tím způsobem, že je nahlíží z pohledu různých osob a také prizmatem textů různých druhů, od tedy vyprávění různých těch postav až po třeba všelijaké úřední dokumenty. Ale bohužel se mi zdá, že sem tam ztrácí ze zřetele žánr toho textu, ve kterém se právě pohybuje. Tak například o osudech Vilemíny České, což je historická postava, která hraje nějakou důležitou roli pro to, co se v té knize odehrává. O jejich osudech se poprvé dozvídáme z dokumentu, který sepsal někdo ve věznici na základě výkladu nějaké udavačky, která to odposlechla od těch moudrých dam, které v té věznici byly tenkrát zavřené a které o tom diskutovali. Dovedeme si živě představit, že kdyby tohle bylo skutečně reálné, tak ten výsledný dokument by asi neměl moc hlavu a patu. Zatímco u Tučkové se z toho stává vyprávění skutečně o té Vilemíně České, které naprosto neodpovídá tomu druhu dokumentu, který to má být. Další věc, která mě tam malinko vadila, je, že ten psychologický ponor do všech těch různých postav, které tam nahlížejí ten děj, není vždycky, zdá se mně, úplně uvěřitelný. Je tam takový motiv obrácení Šavla na Pavla, to znamená motiv, kdy někdo, kdo byl nejhorším odpůrcem toho křesťanství nebo té katolické církve nebo těch řádů, se najednou stává v důsledku nějakého prozření největším podporovatelem, tak jako ten biblický Šavel, z kterého se stal apoštol Pavel. A něco v tomto duchu se tam opakuje několikrát a zdá se mi, že ne vždy to je docela dobře uvěřitelné. Takže si myslím, že
jsou v té knize místa, kde to trošku skřípe. Na druhé straně celkem za to je to skutečně takový velký román, jaký kritika očekávala a jaký, myslím, se jí teďka, jak sám uznává, opravdu dostalo. Když to člověk čte, a to i člověk, který nemá žádné iluze o komunistech, tak je opravdu překvapen, co všechno se mohlo dít. Jednak je překvapen, jakým tvrdošíným způsobem se komunisté snažili ty řádové sestry prostě zničit, zlomit a rozprášit. Současně ale také překvapen, to je velké téma té Tučkové knihy, kolik těch katolických kněží například dokázalo s těmi komunisty zcela otevřeně kolaborovat a dokázalo nějakým způsobem se zcela vzdát toho svého kněžského poslání ve prospěch nějakých světských statků, které jim mohli ti komunisti slíbit. Tučková je pak rozhořčená tím, že vlastně po revoluci spousta z těch kolaborantů v církvi zůstalo a byli vzati na milost, na rozdíl od příslušníků takzvané tajné církve, kteří existovali v jakémsi úplném odloučení od té oficiální vrstvy té církve, sami si vytvářeli své vlastní struktury a dokonce v nějakém krajním případě měli za kněze i ženy, což tedy v katolické církvi je veliký průšvih. Nejsou to tady, jak už jsem říkal, ilustrované dějiny. Jsou to skutečně osudy nereálných, ale imaginárních lidí, kteří se přibližují tomu, jak to tenkrát skutečně bylo. A z tohohle pohledu má ta kniha zase úžasné, myslím, románové kvality. Takže si myslím, že to je skutečně nepřehlednutelná událost na české literární scéně. Myslím, že se dočkáme ještě nějakých dalších diskuzí o ní. Jsou, myslím, u nás kritici, kterým vadí to, co já bych nazval takovou tou starosvětskostí té Kateřiny Tučkové. Na druhé straně jsou kritici, kteří jsou z ní nadšení, tak možná se dočkáme ještě nějakých diskuzí, ale ať už ty diskuze budou jakékoliv a povedou kamkoliv, tak já vám nemohu než doporučit si tu knihu přečíst. Je velmi obsáhlá, nepřečtete ji za dva večery, ale myslím, že nudit vás rozhodně nebude.